Dobrý den, já vás tady vítám na konferenci o inkluzivním vzdělávání. Jsou tady mezi vámi rodiče postižených dětí, ředitelé škol, pedagogové, asistenti. Jste tady všechny komponenty toho jednoho jevu, který teďka nazýváme inkluzivní vzdělávání, a máte mimořádnou příležitost dnes propojit svoje úhly pohledu, takže si vyměníte zkušenosti a tak, že spolu budete komunikovat. So I invite you today, like we already heard, to be open. Allow yourselves to be surprised. Allow yourselves to make new connections within things that you have already been doing and thinking, and just go with the flow and see what happens. Máme potřebu sdílet svoje problémy. Poté, co jsme se tam jednotlivě, hlavně třeba kolega se rozpovídal, fakt jako, co tam všechno má za problém, si říká, to je přeci, co fakt potřebujeme všichni. Rozhodně mám svou třídu ráda. Je poměrně dost pestrá, ale upřímně řečeno, no někdy je toho na mě prostě hodně. A nevím si, kolikrát vůbec rady. A naše doporučení by proto bylo uspořádat případovou konferenci, na které by se alespoň všechny ty zainteresované osoby prostě sešly, viděli se face to face, zjistili, kdo je co zač a jak by tomu dítěti mohli pomoct. Pokud mám někdo mého žáka, tak bych třeba chtěla, aby ten, s kým se budu radit, byl sám, nevědomě by měl zkušenost. Jsem ráda, když vidím, že teda jsou lidé, kteří pro to hoří a chtějí to v těch školách dělat a prostě hold, ono jinak to nepůjde, je to prostě nastavený směr, který musíme jít, takže asi všichni budeme muset udělat vše pro to, aby to nějak fungovalo. Jsem nesmírně ráda, že jsem dneska tady a že vidím kolem sebe lidi, který to zajímá a mě to tím pádem motivuje, mě to nezabíjí. A načerpala jsem tolik síly, že skutečně do prázdnin vydržím, no a pak už to zase půjde. Já jsem strašně rád, že tady sedí 200 lidí, kteří svou prací se snaží tu společnost spojovat a těm, kteří prostě to štěstí nemají, kteří mají nějaké těžší zázemí, menší podporu, nějaký handicap si nesou do života, tak že si všichni myslíme, že se s nima má pomáhat a nemají se očouhnout někam stranou. Děkuju vám, že tady jste.